Cože jsou teď ve filmech samý repující babičky? Pro mě je důležité vidět, že se aspoň snažíš. Pak můžeme mít nějaké společné vzpomínky, které nebudou rozostřené. Tak dobře, kvůli tobě přestanu pít veškerý průzračný alkohol. Hráli v českém znění Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. České znění připravili vedoucí dramaturg Michael Málek, dramaturg Alena Fischerová, překlad a dialogy Petr Zenkl, zvuk Josef Kušnír, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Miloš Novák, režie Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2005.